spoustu dalšího videa. Je to druhé video z nové série Je to nové video od Alexe a Natky nebo spíš uražená a jmenuje se to Uražená Sarah. Tidíc a kola na kopcích. Tak jo, a tentokrát pojede Natka na svém taky To jste kole. všecko řekli, tak já to řeknu. Babičce. Vidíte, je opravdu uražená. Tak a já teďka jedu. A pojedeme asi tak jenom dvakrát, jo? Sarah, chceš to dát na YouTube? Tamhle, ale pokud bude aspoň 30 lajků, tak budeme natáčet jako díl a víc a tak, jako, no víte. A teďka už tam je. Tak, už jede. Můžete ji vidět a tak a teďkom tímto končíme, bude tam 30 lajků, víc a víc, tak budeme furt točit víc než 30 lajků a zajímavější a zajímavější videa.